Kámo, tady jsou ti buvoli, pojďme na ně. Poprvé v téhle hře jsem na tady toho buvla, pojď. No dobré, já si. Tak pojď těm kotitěku a půjdeme na ně, ne? Na toho, natáhni jenom jednoho. Tak počkej. No ale musíš pro... No, pojď. No a ty co u sebe, jako tak to je bomba. No pojď po tom jenom, dobrý. Do prr. Kinga svatého na nebíčku. Počkej, já ho srazím k zemi. Co s ním? Ty krávo, to je až moc OP. Které víc OP než ty, ty vole. Oh shit. To nejde nás hodit, to je cripple. No a fičím pryč. Sypni. Ne, že by to bylo nějaké reské, ne, že by to bylo nějaké reské přání, ale chcípni. Ty vole, Insect Guard, do ryti. Kámo, nechaj si spawnu přímo rovně, ale obětí si to zleva. Bo tady mám nějaké insekty. A já zrovna nemám nějaký pesticid. Ups. Že biješ? Ne, já jsem tam rozmacoval z rostlinku. Hele, baš. Hi. Bad. Ale tady v betu je vždycky ten dungeon. Teda u betu. Jo. Počkej, zpomal, teď to vypadá nebezpečně. To víš, jo, ty chceš drop? Jste jak je tu hovno. Tak to jsem asi byl já. Tak jdem. Jo, jest tam? Jo. A nebo koukneme ještě do toho... Tala Forest? Můžeme kouknout. Potřebuji dělat level. Počkej, ale ty já tě nemůžu najít. No, pojď tím tunelem. Ty ještě nemáš level? Ne. Jakým tunelem? Mně chybí ještě 19 hápeček i speček. Alpaka! Alpaka na draka. Co to tam je? Zabitka. To nejsi ty. Počkej, to jsi ty. To se tady dá. Jsem já, vole, jsem tady dosekal alpaku na kostičky. Tak tady je se, počkej. Já si jdu tady podat ten keřík, tyve, ten vypadá vražedně. Co směješ? On fakt je vražedný, víš, jak ti dokáže ublížit. To se jako pohyboval ten báš, nebo co? To máš vždycky předečím. Ty máš, normálně tyve, ty máš halušky. Méně říky. Hej, super, můžu dělat polivku. Jo, 6 polívek můžu dělat. Teplota 6 stupňů Celsia, hm. Vlhkost 43%. Kurva, co potřebuje vidět vlhkost, co pak se chytám k zásunu? No. Takhle na mage, vole, do pochuji. Ty jsi to zabil. Tak se to nemyslel, čaro, ne. Já bych měl mě zase blbě, nějak. Slovo byl... pochva bylo myšleno úplně jinak. Já vím, co je pochva. V meči. To je tak krásně dvojsmyslné. To jsou polívčičky, ne, počkej, jo, jsou polívčičky. Já mi to se reaguje tady furt to podzimní počasí. To je úžasný seed, vole. Příště vole radši jiné semeno. Do pochvy. To je debil. Čarne, ty jsi vážně uchyl. Já začnu se semenem, tak aby ho tam nezasouval. My začneme ještě jednou znova, i s natáčením, že bych si vzal mága. Chceš? Ne, seru na to. To je zase mi líbí. Hej koně, koně! Aj! Hej! Počkej, nech je! PONY! Teď jde, jde. Já si chci ochočit toho koně. Tak si jednoho nech, ale já potřebuji XP.
kamionech. Kamaráde, kamaráde, kde jsi? Tady mám pro tebe. Hustý, on to sežral? Dívej, on má srdíčko, dívej. To vypadá, kdyby chtěl jebat. Vidíš jeho pohyby. Co se s ním? Něco vyskočí. A můžeš na něm jezdit? Asi ne. Tak je ti na piču. Ale ochotí taky někoho. No a musel být mít čím, že? Ty nemáš žádné dva? Pro pety máš? Ne. Bčko a úplně vpravo. A jo? A jak si ho ochočíš si jednoho goblina, ne? A jak si ho mohl ochočit? No takhle s ním musíš křít k němu, ale nesmí být agresivní, víš? No takového kripa, co mám, to je úplně za trest. Jsem udělal největší blbost. Spaní doplňuje životy, takže dobrou noc. Ty vole, já můžu spát? To je pošálený. Na, ten kuň mi čumí do prdele. Chce tě znásilnit. Aspoň si uvolňá postel, ale stejná do ní nemůžu zalehnout. To je postel. Tak jdeme do těch kate... Ne, jdeme do těch forestů. Trála forest. Ale víš, co ty vole, já pořád nemůžu chrápat, do psí prdele. Mačkej to jak drák. No. Ten kůň je level 3. Tě ho rozsekám na staračku a bude... Bude, ej kámo, to je dobrý nápad, ty udělám si koňský kebab. Mu to narvu po ten jeho bílej lek. Ty prásní, co? Kůň na tej docela zvolej ten meč a bude mít kebab. Už šlánem na oheň, kebab do ruky. Tak jsem to nemyslel. Trala forest. Ne, Tala forest. To je no. A co to jako je tak speciální? Ježiškote. Ježiškote. Tam jsou kamarádi. Kde? Majičku. Hej, bet, co to je? Tak ho bodoj, prosím. Ten kuň ho chce sežrat. Ten kuň už dostal limit, ne? Undead plus jedna. No což? Tak vás zabiju všechny. Jsem ninja, ninja! Ten hajzok nastal zase elitní. To je normálně podvod, ty vole, já normálně budu žalovat. Tě budu žalovat, vážený. Ne, shit! Ten hajzok A můj kuň se rozsypal? Tvůj kuň se rozsypal. Na kostičky. No čára, já jsem někde úplně... Ty vole, já musím zabít to... Ježíš, nemrtvý plus jedna. Což tam už? Hej, on žere! Ale já jsem si obnovil koně. A on už je na kostce. Ty vole, já jsem našel jako hajzla, vole, s kladivem. A když říkám hajzla s kladivem, myslím, že úplně hajzla s kladivem. Přenos, čan se právě chystá chcípnout, olala. A mě se načítá svět. Please white, I am please white. To je úžasný nápad, mít otevřený okno takhle v podvečer a vidíte na tady komáři, tyhle, to je pak skvělý pocit, když tě svědí každá část a všichni prdele. A ty jsi dokousaný. Hej, to asi Čaro nebrouček. Tady je brouček, na to asi můžeš dochočit. Vzpomínáš na Jemíka jeho broučka? Ne. Ale můžeš tě ochočit, pokud budeš za mnou. Hej, to je větší prasečinka, než bych tady mohl uvést. Nebo se ochočím já. Please white. Undead plus jedna. Please white, jo, please ochočím. White. Nedořešený, please white. Ale teď já na něj můžu jezdit. No, to je úžasný nápad, vole. Je na něm jezdí. No, zas please white. Už bude chvilka. Jak se jezdí na koni? F1, klan, jedna. Ty pičo, po mně elf a nějaký kokot plus jedna. Ty vole, a s tím jsem se setkal. Ne, do hajzlu, jdi do hajzlu. Mám mnoho HPček, jdi do hajzlu. Čarne, já žiju.
Co? Ať se to zná nemožné, já žiju. A do tohohle lesa no, už nevkročím. Už... Do tohohle lesa už nevkročím, vole. Hele, tady je vampír. Maru, no, děkuji, nechci, vole. Ty krávo. No, potěž bloky. Ve, tohle lesa už nevkročím, seru na to. Tak jdeme na vesnice? Jdem do prdele odsaď. Kámo, já už umírám skoro. Jde po ně vampír. Ne. Prostě ne, jde po mě ten pták posranej. Ty vole, ty hajzle, no to se ku němu rozsypal. Ty mrtko. Hnusná škareda. To je tady magové, lol. Čau, kluci. Je to v piči, mistře. Fuuu, už mám jedno zabitého. Koňovi se regeneruje HPčka, sami. To máš dobrý, vole. Pojď, to dámy. Já našel jeskyni. Ale nechodíme směrem, protože tam jsou vampíři. Já našel jeskyni. Já našel asi východ jeskyni. Co tam to zbiješ? No vampíra bata. Bačata. A železo. Ty vole, tak toho si ochočím. Dej mi to hned. Pojď sem ty buďo. Pojď. Do hajzlu. Netopíři si mistí. Ne. Jo, cítíte. Přesně tak, krásný zvuk. A chceš tohle? No tak. Tak asi nechceš kočku plus jedna? Jo, beru cokoliv, co. Taky zkus ochočit. A jestli, že ty bubblegumy. Ale dřív proskoumám tuhle jeskyni, kámo, protože to vypadá celkem dobře. A to nechceš sežrát. To je kráva, taky aspoň zabiju. Takový do blůdky dáváš ty vole a ona to nechce. No je tuhá. Ty vole, já z toho netopíra dostal nějakou dobrou, jo, boomeranga look, super. Si strč do prdele, debile. Takže to nechceš, já? Ne. No já jsem tam tebe, že tam toho ptáka. Se ptáš toho ptáka, jestli to nechce. Kámo, tak teď jsem malem zařval. To bude děsný. To zase. To tam biješ. Zase batý, vole. Bačaty. Kde je ta hátula? Yeah, gold. To je hajzo. Tady vole si pěkně odříve vybiju ty upíry posraný. Ty ne, upíry posraný. Ale ty vole, já jsem dostal nějaký meč dobrý. O, to je to samec. Ne, to má větší HPčka než. A víš, Merald? Ber ten silver. Dovolíš mi, abych si aspoň najednul? No, abych si taky rád najednul. No, už tam ještě nech. Bože můj, maminko, pano na nebesích, chcípni! To je fajný docela, to byl docela dobrý drop. Kolik už toho máš? Slušný.
počet. 9 iron ingotů. Já mám, ingotů, jeden emerald, jeden gold. Já mám 3 irony, 5 silverů a 3 goldy a jeden windspring. To je ale houba. Windspirit plus 1. Tak to nevypadá jak blok, ne? Je to blok. Fakt. To nevím. Ale to není matrož jako třeba, nevím, jako právě gold a podobně. Tady co, to vypadá, to je prostě jako zvláštní blok. Jako jak diamant. Jak s diamant s Minecraftem, ne? No, ne. Ne. To je normální orečko, jo? Ty, já to prostě nenapíšu, vydrž. To je na mobilu chvilku. Tak, dobrý, konečně. To, ne, to není orečko, vole, já ti to, to je prostě takovej toto. Podívej se na to. Ne, ne, neber to. Moje. Vidíš to? Hm. To je nějaké větrné tajemství, větrná záhada. Ty vole, zastál je Forest, ne, tam nejdu. Musíme jít přes to. Musíme to obejít, kámo. Se to objíždíme. Oh, jo, ty to ojíždíš, jo. Hmm, čaro ne. Opatrně. Já se musím podívat, jak se dá jezdit au. Na koni. Pozor, tady máme nějakýho zase mývala. Toho nedáš. Ne, tak ok. Jak ho složíme. Ty vole, jak mě složí. Oprava. Sorry, sekl jsem se. Už jdu na pomoc. Kde to je? Pet food lolly. Počkej, já vlastně nemám, já zase asi mám, mám pro tebe nečerku, kterou použiješ až za 100 let. Kolikátku? 54. A to jde. 54. To jde. Já tak si je sejde. Proč ne? Dom. Počkej, to je díka? To se nějak ser, vole. To kůře. Neberem. Kůře, chcichni! Chci ho ochoj. Já budu ty vedat, jej, počkej, to nebyl pat nápad, kurva. Bylo zabít kůře. Vidíš, jako kdybych měl toho koně u sebe? Přesto toho, přes toho mám, dívej. Já můžu kdykoliv. Kástit. To úžasný, ale já bych potřeboval něco, co bych tak mohl vykástit. No, to jsme se dostali dál než naposled. To jsme ani nevěděli, ty vole, co to je kůž. Drakon toho, že to instantní to. Instantní smrt. Katoplán! Co jsi našel? Jo, no to už tak, jak bych to řekl, no. Smrt. Ale zabije, že ten kůň zabije se. Máme toho černokněžníka, prosím. No tak toho černokněžníka si těžko, když jsem na zemi, vole. A ten hajzo... Hajzo kástí, ty vole, jeden na druhou. Proč jsem začal žrát? Nevím, ale je skoro po černokněžníkovi. Dobrý, je po něm. Dobře, počkej, už běžím za tebou. A kůň taky. Běž ke mně. Nejdu. Já nechám do sebe střílu a regeneru si HPčka. A, do hajzu. Ty pičovnu, snaž kareda, kde seš? Ty vole, to nevyšlo, ops, to nevyšlo. To nevyšlo, kde seš? Hajzu, kde? Ty vole, je po mně, do hajzu. Kolik mu zbylo? Trocha. Já nevím, on má je skočit, ty vole, koukej. Úplně, force, op, úplně. Dobra. Tak. Tady ti na mě potřebujeme najít nějaký, já chci si ochočit kuře. No počkej, tam máme vránu, co se s něčím pere. Ne, počkej, ale to by se měli pomoct, dělej. Takže aby si měl vyhýlovat první. Bobku bych vytočil. Proč mu říkáš Bobek? Nemá to, není to jako narážka na toho hráče z Uranusu Bobka. Ne. Tak.
píči, já dávám dobrý rád. Dobrý. Co z ní padlo? Fire Spirit plus 14. Co to je? Je to pro mě? Ne, nevím. Asi jo. Tak tajemství ohně, já nevím čemu to je. Já mám taky Wind Spirit, volá, nevím čemu to je. Tak mi to hoď. To je jaký materiál, to se k něčemu používá. Dej mi to. Ne, to je, počkej, já už vím čemu to je. To se používá, ty třeba můžeš ten Fire Spirit tam tu svou zbraň dát. Máš? Tak to mi dáš ty jo. Počkej, já potřebuji Fire. Ty jsi mohl králička, no. Už ne. Už jsem trošku víc namrdlíkal, než je zdrávo. Ne, ten koňák. Poběž za mnou, debile. Má už běží, ty vole. On se zabije ho, o ten nos raz. Hele. To je starší známý? Chrápej. Ten člověk ani v prýlu nevyspí, ty kretére. Za to ty hajzle. Modla za začku pro variory. Ty vole, já zase nemůžu chrápat. Ty vole, mačkám rej jak divokej. Ty vole, mačkám rej. Aha. Už jdu na pomoc. Tak to? Bych se vyspat? Ne. Tady to si možná můžeš ochočit. Ne, nemůžeš. Ne. Já sundám. Sundáš? No. Mám pro tebe něco. Power 20 myslím. Dobrý, pojď sem. Jo, power 20. Tak zatím se odsvíme hrát s tou stavkou, která je na hovno. Já se skočím vyspat a obsadím jeho postel. Já se zaskoku, vole. Já jsem do té postele lehla v kouzu. Ty jsi schrochnul, vole. Ty jsi schrochnul sásti. Krochujte si i v penzi. Aha. Víš, co je vtipný? Nejvíce to líbilo teď, která má sousedy právě nějak z Dánska nebo co? Nebo co to bylo za reklamu? Hele, něco na nás jde, kámo. Nějaký elf. Nech mi ho, já zkusím sundat sám. No to je ten, co ty sundá, ne? Asi ne. Proto tenhle mi neubral ani HPčko. Kdybych ho netrefil, tak mi to nedá XP. A už za chvilku budu 4, ty vole. Co děláš, prdel? Ne, mi chybí jenom 46 expu. Ty krávo, já potřebuji 50, 44. Kolik ty? 46. Ne, 44, hovno. 40, 60. Kurva. 4. Radišling. 64, potřebuji ještě. Jak to na něj vždycky vatíš ze zad? Až to bolí. No, píchnu tou dýkou do prdele. Já si ho kebab. Hej, ružička. To je hajzl. Pojď sem, vole. Pojď sem, já tě rozsekám. Pojď sem, kam jdeš. Tady bude nějaký den. Dnesky mě určitě. Tak si rožnem. Hovno tu bude. Hele, růže. Růže z Jericha. No nějaké reklamě, ne? Tam nechoď. Jenom toho frogmana. On přijde, počkej, on přijde. Jenom kdyby to trefil. No, prdele. Zpátky. Nech toho Barkby, jo, aha, to je červený. To asi jdem do ryti, odsaď, bo další dostání na prdel, fakt netoužím. Hej, vidíš ho? Předu, červená. Růže. Aha, počkej, to můžeme si ho rozseknout, kámo. Ty mi nebudeš šára mojou koně! Dáme kozy! Ty mi nebudeš šára mojou koně! Tak ty mi ho rozsekáš, nebo? Ježíš, mare, ti jenom dají náklad, ale. To za mnou. Máš něco, co jsi mohl ochočit? Ne. Mojeho koně, Maxmere. Hej, tam vlevo je cosi. Ježiš, to jsou naši, aha, tak to nás nerozmlátí. Jsi jistý? Já to radši hodím preventivní útok.
I love nature. I have my own house. To si můžu udělat dům. Asi no možná tak to jo. potěž bloky, ale jak? To kdybych věděl. No v první řadě se musíme vůbec dostat do města. Co je děsná sranda, vzhledem k tomu, že jsme úplně v prdeli, příteli. Příteličku. Doufám, že budeš mít co nejdřív ten nový internet. Co se ještě neví, kámo. Co ještě ani nepřednesl mám, nebo vole, se na to úplně zapomněl. Hele, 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 vrána, počkej. Nezapomněl. Vrána, já reza? Jak ju mám vole chočit? To musím dělat to srdíčko samo. Her na to. Vole, já jsem už měl v ruce, já jsem už měl v ruce vole penýko. Mně to nefungovalo, to bych měl to srdíčko dát. Co to padlo? Jaké shoulders? Na rangera. Jo, na rangera. Co to jsou kamaši tady? Pokud ti to bude chtít nakovat prdě, no tak ne. Jo? Ne? Jo. Ty nevíš, jak to poznáš? Ne. Jo, už to buď mají červený životy, nebo modrý životy. A sám už si můžeš udělat názor na to, co bude asi špatný a dobrý. Asi ty červený budou dobrý. Jasný. Počkej, někdo mi píše na Skype. Já jdu na Skype, ani vole. Počkej, Scorpik mi píše, Arkas TS. Já myslím, že bychom to mohli skončit, podívat se, co máme dělat, jak kraftit a končit ten díl a dál. PS, ne S. Počkej, srat to P, E, S. Odeslat, tak. Počkej, já si já myslím, říkám, že bychom tento díl mohli ukončit. Já si myslím, že tenhle díl a podívat se, jak kraftit a... Teď se podívej ty zatímco po mně něco pálí. Kráva, jsem se rozsypal dobře. Hej, já jsem v poli, super, to se mi líbí. Ty jsi v poli. Stejně někde půjdu hnedka ukrást vole to jídlo. No. Jsem na ale tady je in. Koli si můžeš ochočit. No to nevím, no jestli se nechá. Nechá. Fakt že jo, ale. Ty jsi si chceš koli? Nebo teriéra? Ne, teriéra ne. Jenom tady tu koli, ona má žluté jméno, to jde. Vy seš? No mě. Tě nemůžu najít, vole. Jsi viděj na mapu. Tam seš. Tam je ta, takovou, já teď hledám po těch emu vousu. Tak trochu jako nemáš. Hele, kolí. Jde to? Ne, počkej, ona se na mě dívá. Ona musí mít žluté jméno. Máš žluté jméno? Ne. No, tak pojď za mnou. Je pro docela hezky takový. Takový jasný. Možná bys tam dobře spolu s naším psem, co říkáš? O, to je pěkná. To je pěkná kolie. No dobře, tak si otevřu inventář. Hodím si do ruky pet food. A vyškni. Ovn? Já jsem pravý ma nic. Na to se žrala? Rozmrdám tě. Zkusím chleba. Nebo jak ti třeba... A, dívej. Co? Nechce mrtka. Já nevím, co jim ono. Jo, to je podle toho, co chceš, víš? Ona třeba nežere jako loli, zkus jinej. No já jsem zkoušel všechno. A je to. Už ji mám. Chceš ji? Jo. Tak vyčí. Tak a na. A jak si můžu vykastit? Mačky, dej to do ruky. Už máš. Ne? Musí to tam uteklo. Mačky to.
No, to je tvoje? Asi jo. Zdáš prdel, kam ti běží, jako zmačkni to. No, už jde. Kolie, hodná kolie. Level 3 jo, šikovná. Co to má to do ty kapičky? Pěkná. Jenom mě zajímá, jak se na to může jezdit, já to mám totiž rajdebl. Tak, já to bych si mám. Musím dát na tom úžasném kole předělat nějaký koton, nemůžu. Jo, můžu, 11. Ty vole, to bude kubu. Kubu, to bude koton. To je dobrý, že jsme to neprodali, ty vole, to se bude ještě hodit. No dobré, tak ještě ke kováři. Dej kovář. Hele, tohle bys mi mohl koupit. Dej kovář. Mám glas plus 10. Jaj. Kovář nevím. Chtěl by to kámo water flask. Co? Chtěl by to water flask. Kam jsi to chtěl? Za kovářem. Kováři, kováře tady. Kde? A tady musím dělat zbroj jenom, nebo ne? Dá se tam u něho tlavit i ruda. Jo, takhle, tak tady. Tak se mu podívat na jakou zbraň. Nemáš nějaký wood cube? Jo, budu mít, počkej, ještě, to musí skočit zatím, to musí skočit jinam. To je tam, jak je tam. Já vím, ale já mám jenom 6 logů. Kolik máš logů? Nevím, snad dost. Na 4 kuby. Uf. Proč? Plave přesně, na stávku plus 10 pro mě. Bude aspoň dobrá. Nevím, asi jo. No, tam se to dá? Musí jak tomu tomu, řízi řízi vole. To myslím, že tady. Za mnou. Tam ne. Už běžím, čaro, už běžím. A je to místo tak blbě rozdělané. Jo, to je. To je sít na píču. Oho, už mám. Z jednoho jsem teďka dostal 2. Tak všechno. Takže jich mám 5. Tak mi dejš 3.